Dámy a páni, vás vítám u další epizody na hru LA Noir. No, minule jsme si udělali vedlejší misičku, ale hlavně co my jsme minule udělali je to, že jsme dokončili minulý případ a v minulé epizodě jsem říkal, že vám teda prozradím, jestli jsme to udělali dobře nebo špatně. Takže jsem se skutečně podíval na YouTubek a zjistil jsem, že jsme chytli dobrýho pachatele, ale přesto nás seřval, takže možná to je tím, že jsme opravdu odpovídali špatně na ty otázky. Ale uvědomuji si tady taky to, že když já vám řeknu, jaký je ten pachatel, jestli jsme ho chytli správně nebo špatnýho, což my teda můžeme z části poznat. Já tady musím chodit, protože oni mi tady furt to kecou, což my teda můžeme z části poznat, jestli nás seřve nebo ne ten šéf. Že to nedělá úplně dobrý dojem na tu hru a že v podstatě to kazí nějak tak ten příběh, když vám to řeknu, takže od teďka, tohle jste vlastně naposledy, co jsem vám řekl, jestli jsme to udělali teda dobře nebo špatně, i když to můžete teda poznat, můžete to teda poznat z toho, co nám ten šéf na konci řekne toho případu, ale nemůžete teda poznat, jestli jsme chytli špatného nebo správného pachatele, protože teďka se nám osvědčilo, že my když vlastně můžeme chytnout i toho správného a nakonec nás stejně seřve, když špatně odpovíme na některé ty otázky. My minule jsme teda zase našli mrtvou ženu, nebo nás poslali na místočinu, kde je mrtvá žena. A my se dneska teda vydáváme do čistírny, protože jsme našli, že ta borka je teda v té čistírny. Že teda byla v té čistírně den předtím. Dále pak jsme našli druhou lokaci a to, nebo nám vypověděla nějaká svědkyně, že viděla nějakého muže, nějakého homelessáka z druhé lokace a tam se teda vydáme dneska taky, ale první my se vydáme tady do té čistírny. Tak, doufám, že jsem všechno řekl srozumitelně, protože často když mluvím, tak tomu sám nikdy nechápu, co to blávolím za hobínka, ale když se nakonec podívám na to video, tak to nějaký smysl dává. Což, OK, asi je to OK. Tak. Tak nás to vede celá špatně, takže mi bude muset být tady je to taky uzavřený. Které mi ty zatáčky až musíme vyjet, aby jsme se tam dostali do téhle sté, předpokládám. A nevím, co ten furt náš kolega tak píčuje na to auto, vždyť mi se řídí celkem dobře. Není sice tak rychlý, ale dá se líp ovládat. Rozhodně se dá líp ovládat. A teďka jsem se díval doprava a srazil jsem borce, ano, to je jedno. Tak. Tady u čistírny. Tak jo, pokecáme tady s majitelem. Tady máme telefon, takže s největší pravděpodobností budeme volat. Phelps and Galloway, LAPD. We're investigating a case and one of your laundry labels came up. F1363. If you give me a minute, I'll go find a register and you can take a look. Dobře. Ten je nějaký nervózní. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing. Ten vypadá dost nervózně. You wrote the number down on that dress, is it there? Dobře. My se teďka musíme dívat tady. Můžu deník? Stopy? Stopy jsem řekl. Čas smrti, lístek z prádelny. F1363. 363, dobrý. F1363, tady. Mrs. T. Terrellson, 43 Emerald Street, Westlake. Dobře,
Děkuju, šéfe. Help me out. We have a lead. Let's find out what the husband has to say. Padáme. Teďka může mít za manželem, anebo zase tady na tuhle lokaci těch homelessáků. Takže já bych se podíval na tulácký, nebo víte co, dokončíme tady tenhle ten směr mise a pak se podíváme na ten druhý směr. Jdeme na Emerald Street. Ne, mě to se prohodilo auta. Já jsem chtěl jet v tom pohřebáku. Co, vždyť minule to nebyl. Please, for once, can you not let your assumption... Gently. Super. Jsem mi trochu vyrušil uprostřed jejich konverzace, ale tak to je jedno. Dobré, je to hned tady. Vezmeme to tady a... Tenhle ten dům mi něco připomíná. Mě vždycky přijde, kdybychom se do téhle té čtvrti vraceli čím dál častěji a častěji. Žádná cutscéna, zajímavý. Hello? Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing? We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Taraldson? I'm afraid we have some rather bad news. Do you have someone who can look after your children, Mr. Taraldson? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. We're very sorry for your loss. I know this is a difficult time, Mr. Taraldson, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think it's procedure. You see to your girls. Tak jo, jdem prohledat tady baráček. Dvojčata, vypadá to na dvojčata. Teďka by mě fakt zajímalo. Stay here till daddy's finished talking to these men. Where's mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like mommy to come home now, daddy. What's the problem, Terry? Teďka mě fakt zajímá, jestli budou opravdu tady zase mezi něma nějaký problémy, protože to vypadá, že ten vrah prostě vraždí ty rodiny, které mají nějaký problémy. Jakože manželky těch rodin. To mi je k ničemu. Všecko ti je k ničemu, Phelpsy. Je to vůbec něco, co ti je k něčemu? Dobré, podíváme se zde. Tam ten pitomeček mi tady zase stojí. Dobrý, už odešel. Zase ten bar. Check if she was a regular. Zase ten bar. Wonder why the picture was turned down. Obráceně? Jak obráceně? Jo, jasný. Takhle jakože že byla sklopená. Tady se dá jít, tady se nedá jít. Loď? Loďka. Víte, co to znamená? Že ty provazy jsou lodní provazy. Baron's bar again. Someone must be real sweet on this dive. Mhm. Někdo musí mít rád tuhle putiku. Na to se ho určitě zeptám, jestli má v oblibu v tom v lodích. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Would
Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thanks. Takže oni tu pošle policajty. Nevím, jestli je to dobrý. Tak. Tady máme tu lodičku, tady jsou tyhle ty dva pokoje a ještě prohledáme kuchyň. If you'd excuse me, ladies. Ještě prohledáme kuchyň. Nebo, ještě tady je koupelna. Kabelka. So she went out without her handbag? At least she was spared that particular indignity. Mhm. Přesně tak. Řidičák. 36 let, hnědé oči. She'd have to be in quite a state to leave this behind. Museli být pohádaní určitě. Museli být určitě pohádaní. Proto není pomalovaná, protože on asi nevzal tu kabelku. Jasný. Košile? Nebude něco na košili? Umytá. Aha, že byl venku. Jasný. Tady se dá něco najít venku? On byl rybařit, aha. Tak to nic. On byl rybařit. Tak to nebyl on. Don't think this is any use to us. Borec byl rybařit. Houpačka. Hadica. Vydám něčemu hadica? Nebude. Proč tady má sekačku na trávu? Je to sekačka, ne? Když tady není žádná tráva. What the fuck? Loď. Looks like a match with the ligature marks. Mhm. To teda vypadá, že to vypadá. Začínám si myslet, že tohle je náš klučina. Ty ses tady jak teleportoval? Tady dál jít nemůžeme. No nic, pojďme si ho vyslechnout. I'll be out of your way momentarily, ladies. For the record, Mr. Tarleton, what is your wife's name? Teresa. Možní podezřelí. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her. Asi pravda. So you don't know anyone who would want her dead? No, I don't. Zase špatně. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right, Bobby had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave. Rozhodla se odejít. Nemyslím si, že to bylo takhle. You let your drunk wife leave the party and go off on her own? Look, I was angry. I was having a good time. She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Baron's Bar. She goes there, drinks too much, gets maudlin and calls me. I go and bring her home. Psychický stav oběti. Mr. Tarleton, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Pochybuju. Spill it, Tarleton. We like the look of you for this, so you better give us something. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. What time did she leave the party? About 8:30. Maybe a little earlier. Mm-hmm. Poslední kontakt s obětí. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. Paid the sitter and went to bed. No, nemáme alibi na to, nemáme důkazy na to, že tam nebyl. Možná kdybychom zajeli tam, tak
Možná kdyby jsme zajeli, víte kam, do toho stanoviště těch homelessáků, tak jsme to věděli. Já asi použiju intuici, hoši. Kolik máme? Jeden bod. Odstranit reakci. Co když dáme ten? Aha, já ani nemůžu. No, tak dáme odstranit reakci. Lež nebo pravda? OK. Lež. You're lying, Lars. You didn't come straight home, did you? And how do you figure that? Čas smrti. Lístek z prádelny. Zápalky. Kabelka obětí. Mokrá bunda. Mokrá bunda. You were out in the rain. You got soaked, Lars. We found your wet weather gear. Okay, I stayed a little later than I said. This cute little brunette was hitting on me. Teresa noticed. I was half cut. I walked her home from Bobby's, but nothing happened. I walked back and got the car this morning. Thanks for answering our questions, Mr. Charlton. You'll need to go downtown to identify your wet spot. I should have taken her dancing. In my experience, Mac, be given to brides, you'll be given into them your entire life. Konečně máme něco správně taky, ty vole, hoši. Teďka tohle to mi udělalo radost. Tohle to mi udělalo radost, máme něco správně. Tak, jdem do baru. Jdem do baru a zjistíme, co se v baru dělo. Zjistíme, co se dělo v baru. Já jsem čekal, že prostě proskoumáme tam jednu tu lokaci a pak hned půjdeme na tu druhou, ale vzhledem k tomu, že ta jedna lokace nás vede čím dál dál a dál a prostupujeme tím městem, tak tím pádem jsem se teda rozhodl, že prostě pojedeme po téhle té přímce toho té prádelny. Takže tak. Tak, máme tady ten bar. Dobrý. Je to tenhle ten bar, doufám. Gents, drink? Zdravím. Galloway, LAPD. I'm Benny Clough. This about Teresa Terrelson? Yes, it is. I heard about it on the radio. They're saying it was that Black Dahlia freak again? God damn it. Yeah, I rang that husband of hers. The babysitter said he was out. If you don't mind, we have a few questions. Poslední kontakt s obětí. What time did Teresa leave? Around 10:30, I think. Si myslím, že mluví pravdu. On foot, in a car, by bus, how was it? She called for a cab. Did you get the number? Sure I did. I like Teresa. The only time she has a drink is when things aren't going so good at home. I was worried about her. Napiš mi číslo taxíku, prosím. Dobrý, díky. 3591, to se bude ještě určitě potom hodit. Žluté taxi, jistě. Put out an APB on the cab. 3591. Should be traceable. To půjde vysledovat. Ještě máme ale doplňující otázky. Podezřelý tulák. Who was she with? We've had reports about a tall, gaunt-looking hobo. He wasn't here last night? I get plenty of bums in here. But nothing to fit that description. Pochyby. The likelihood is that whoever she left here with killed her. Give it up, Benny. All right, two creeps were all over her. Promising to take her dancing. You get a good look at these guys? Sure. I got a good look. One of them was a sailor, in uniform. His cap said, USS Indiana. And the other Dobře. Man? The other guy is Richard Bates. He's sitting in the back right now. Red polo shirt. Díky, ještě ten taxík. Any idea where she was headed? Nope. I didn't get that. Shit. Zkusme dát
co máme v deníku? Máme čas smrti, lístek z prádelny, otisky pneumatik, otisky bot, pokladní kniha prádelny. Zápalky, kabelka obětí, mokrá bunda, žluté taxi. Já dám pochyby. Špatně. Shit. If you like this lady, you should give us something. You telling me I'm not cooperating? Watch it, pal. No, nevadí. We'll take it from here. Hey, no problem. No, nevadí, no. This is Bates. Takovej rypák. LAPD, don't make me chase you, shitbird. Can't let the son of a bitch get away. Dobré, tak tady se nám tyhle ty dvě linky případu nádherně spojily. Vytáhni zbraň, Phelpsy. Sakra, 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 mi ujde. Nastup. No time to wait, Rusty. He's the killer and he gets away. Jeď, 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 prosím. To vůbec nejde. Jsme v pytli, jsme v pytli. Na kterou stranu on jel, to netuším. Podezřelý Míko, to se dalo čekat. Teďka běžíme rovnou do auta. Rovnou do auta běžíme. God damn it, get after him, Cole. Já jsem myslel, že neběží do auta právě, já jsem myslel, že ho takhle chytám, jo. A dobrý je, že nás to rovnou hodilo do toho auta. Můžeme mít vraha. I don't think the killer would be kicking back in the bar where he met the victim. Listen, a creature of habit is your killer. For some reason, they're sticklers for routine. Dobrý, tak teďka je jasný, že už jsme na stopě správným plátkovi. Jak po něm vždycky pálí, to je vtipně. Za tohle se nás zas šéf seřve, že děláme frajeříky. My jsme to... Jeď! Nám to zdechlo. Padej! Vylez, Phelpsy, vylez! On tu chcípne. Já nemůžu vylíst. Ježíši Kriste. God damn it, get after him, Cole. Dobrý, nás to portal tady. Už jsem myslel, že budu muset stříhat. Ale portal nás to tady. Tak, tady pravděpodobně běje, ne? No jistě. A já samozřejmě narazím do stromu. V minulé epizodě jsem říkal, že jsem dobrý v tom, že zajmu vždycky toho pachatele, který utíká. A dneska je to přesně naopak. Sice na některé otázky odpovím špatně, ale většinou teďka odpovídám dobře. A teďka, když se ho snažím chytit, tak akorát prostě tady bourám. Vypadá to, že štěstí se mi nějak otočilo. Jak ho to vždycky boostne, vidíte to? Jak do něho narazím a on z něčeho nic rychlí, to je prostě boost, který má prostě hra, která je nastavená v té hře a prostě takhle z toho jenom tak nedohodíme. Neměl si na mě čekat, Phelpsy. Já jsem na tebe nečekal, teda v původním ujedince, v té, kde mi utekl. Střílej. Jeden. Dělej, však to už ho musí zastřelit, pane bože. Aha, to je pitomeček. On ještě běží, no to si děláte ze mě srandu. Vytáhni tu zastranou zbraň, Phelpsy. Stop or I will shoot. Okay, Bates. You're going to answer some questions. I have a choice in this. Tože to je rypák, to je rypák. Last night, you went drinking with a lady in the bar. Now she's dead.
and your face is all messed up. I'm in the clear on that. She preferred a sailor. You could lay it off on him. Are we finished? Pochyby, ale věřím mu, že to byl námořník. Do you want my partner to sap you? Tell us what we want to know. She was okay. Drunk. Pissed off at her old man, wanting to go dancing. I thought I'd ply her with a few drinks and get my end away. Looks like your salty had the same idea. Zpráva o pohybu. So what happened when you left the bar? Sailor boy laid one on me. A cheap shot. After that, I don't know. Asi pravda. What happened? Špatně. Your guess is as good as mine. We're taking you in, Bates. How come? Just for a chat. Nice private chat. I'll explain my theory of once a degenerate, always a degenerate. Take him to Central. He's a material witness in a murder case. Find him a cozy cell. Richard here knows the drill. Dobré. Takže my jdeme zavolat. Teďka nevím proč, upřímně, proč by se měli volat. Ale OK. To tam nemůžu dojít. Phelps badge 1247. How could I help, detective? I need an APB out on a yellow cab number 3591. Jo, ten taxík hledám. Relay all sightings to car 11K. No problem. I'll get on the radio. Were there any incident reports filed in the vicinity of Barron's Bar on North Beaudry Avenue? We're tracking a sailor who was involved in a fight outside the bar. I can check the reports, detective. I have a message for you from Captain Donnelly. Message reads, James Jessup, U.S. Navy able seaman, has information relevant to your case. Jessup is currently being detained at Central Station. Could be our man. Thanks, ma'am. Tohle se čím dál víc zapeklitý a zapeklitý. Tak, co máme v deníku? Lokace. Takže, tulácký tábor, dům Taransonových. To už jsme ale vyřešili tam, centrální policejní stanice. Pojďme do tuláckého tábora. Pojďme se podívat do tuláckého tábora. Protože... Protože tam může být taky nějaký důležitý vozítko, který samozřejmě nějak souvisí s případem a potom můžeme díky tomu, třeba díky tomu vodítku můžeme včas a bez jakýhokoliv zaváhání usvědčit toho našeho pachatele. Ne, dneska není epizoda na to, aby jsme dělali vedlejší misi, to byla ta minulá. Další vedlejší mise bude až ve 14. epizodě, jestli do té doby nedohraju, protože přesně nevím, kde se v příběhu nacházíme, ale mělo by to být někde okolo půlky, nevím jestli jakože za půlkou nebo před, nebo přímo v půlce, ale někdo okolo půlky bychom měli být v příběhu, takže nějakých dalších 10 epizod by tam mohlo být, ale nejsem si jistý. Aha, nám se to automaticky přepnulo na taxík. Super, tak jedeme na taxík, no. Už jsem chtěl prozkoumat hobo, ale teďka se nám ukázal taxík, tak jedeme na taxík. Dobré. Jdeme dál, tady ještě si nemyslím, že bude. Ještě dál a tady na téhle z té ulici bych už zahnul. Co je, nenadávej mi, já to nemůžu, že jsem srazil lampu, jsem přece jenom ve hře od Rockstar. Tak ale tohle strana bylo pěkný ani ode mě. Ale tak my ho hodíme jenom skrz to, že v něm se dělá ta ženská, to nemuselo by to být ten vrah, tudíž
jakože, protože on tam nastoupil ten námořník s tou ženskou do toho taxíku, takže možná prostě nezastaví a neřeknou, hej, potřebujeme tady, aby jste nás vyslechnuli. Aby jsme vás vyslechnuli, to je celý. No kde je ten taxík? Tohle co není on? Jo, oni to jakože hlásí, ale neřeknou, kde on je. We survive this. It's going to be a miracle. 3591. That's in there, Phelps. Hit the siren. Zapínám. Tohle je on. LAPD. We're investigating a murder. What's that got to do with me? The fare you picked up from Baron's bar last night. What was the woman wearing? It's a green dress. Oh, don't tell me something's happened to her. Tell me about her. She was with this sailor, and he was all over her. She wasn't having any of it. Said she just wanted to dance. But he had that look in his eye. Where did you drop them off? It's at the Crystal Ballroom. What time? After midnight. 12:30? Something like that. Thanks. You've been a big help. Well, that's gonna ruin my day. Dobrý no, ale my stejně pojedeme na tuácký tábor. My stejně pojedeme na tuácký tábor, protože na centrální stanici se mi ještě nechce, protože chci se podívat na druhou stránku věci, když je nám asi jasný, že to byl tady tenhle návodník. Ale tam můžu zase nahrát nějaký otázky správně, když se samozřejmě nejsprávně odpovím, a tím pádem potom můžu mít dobrý výsledek zase. Potom nás zase nezeřeme. Ten náš. Co to sakra? Proč mám značku zapíchlou v autě? Proč mám značku zapíchlou v autě? Může mi to What were you driving, you maniac? Už to zmizelo. Do you ever shut up? Už to zmizelo. Tak. Teďka tam zase pojedeme půlku dne, protože jsme jeli na ten taxík. No nevadí. Jedeme. Dobrý. Je dobrý, že to auto se nám samo opravuje, takže to je nádhera. Sice za peníze daňových poplatníků, a tak to mi nějak srát nemusí, já jsem detektiv. Kdyby nám to tady ukázalo GPSku jednoduše, jakože v každé jiné Rockstar hře, tak bychom třeba, nebo jiné, novější, starý GTAčko to neukazovalo, tak bychom byli... tak bychom se tam dostali mnohem rychleji. Zajímavé, že třeba v GTA 4 to jde, a to je ta hra starší. Takže nevidím důvod, proč by to tady nemohlo být. Dobré, už jsme tady. Dovolíme se. Máš za to, že máš tak hezký auto. Jasně, že je pod tím mostem. ...14.53, proč je taková tma teda venku? We're looking for a tall man with a disfigured face. You know him? Huh? What? I fought in two wars, you know, son. I think I earned some peace and quiet. The bum isn't here. Look at these people. We should follow the only these guys can wait. Takže jakože není tady, tak jakože se na to sedem, jo, tady. Calling you stupid would be an insult to stupid people. Není tady, takže na to tady mrdáme jako. That's disgusting. Didn't you ever? To mi chceš říct. Slow down. Hovno, fakt se to škrklo, takže jsme tady jeli úplně zbytečně. Ach bože. No dobře no, tak jedeme na policejní, na centrální policejní stanici jedeme.
kdybyste to náhodou přeslechli. Jdem si vyslechnout tam ty dva. Dobře, no. Tak jedem. Ta stanice je opět úplně... Hele, tady má, tady si můžeme koupit... Jo, místo činu, já si myslím, že si tam můžeme koupit zbraně. Tady máme lokace polučního zločinu, aha. Jasný, a tady to pokračuje všechno až tak do prdele, ty vado. To město je, na té mapě je vážně otazníček dokonce. Skryté vozidlo, aha. Takže tady můžeme najít, tady můžeme i dokonce vozidla hrát. Co kdyby jsme v příští epizodě se vysrali kompletně na případ a vydali se hledat nějaké skryté vozidlo. To by mohlo být zajímavý, co na to říkáte. No to je jedno, to jsem chtěl říct, že ta mapa tady fakt vypadá jakože rozsáhle a přitom když potom jedete v tom městě, tak je to takový jakože je celkem malý. Ale tak to tenhle z té hře vůbec nevadí, protože tady vyšetřujete zločiny a neděláte tady nějaký kokotiny, že vykrádáte banky a tak dál, což vůbec není potřeba. Sailor on furlough, who looks like he's in trouble and knows it. Ale tohle co teda není náš chlap, jakože není náš Boris, který ho chceme. Tohle co je jenom nějaký, který ho chceme prostě vyslechnout, který by mohl mít nějaký, jo, jednička. To je jednička do dvojky. Který prostě nám chtěl něco říct, jasný. Má nějaký informace o našem chlápkovi. Tak, kde pak máme tu dvojku? Steam room. Kde je ta dvojka? Tady. Je to ono, ne? Jo, detectives Phelps and Galloway. We know why you're here, Jessup. So it would be best if you answered our questions truthfully. I don't want any trouble. That's why I'm here. I heard on the radio about this lady getting killed. I got leave from my CO to come down straight away. So why did you kill her? I didn't kill anyone. Look, you need to believe me. Let's start at the beginning. Nemá zatvořený obličej, takže to jasně není kontakt s obětí. You went to Baron's bar. What time did you arrive? I got a 24-hour pass. I got there around 7. That's where you met Teresa Terrelson? Sure. We had a couple of drinks. V 7? Řekl v 7? Lež? You're lying to me, Jessup. I think you weren't having much luck and you decided to take it out on Mrs. Terrelson. That's not true. What makes you think I wanted to hurt her? Čas smrti, lístek spravedlný, otisky pneumatik, otisky bot, pokladní kniha, zápalky, kabelka oběti, mokrá bunda, plachetní lano, žluté taxi, pohyb oběti. Ale no tak, já jsem myslel, že tam udělal špatně ten čas, než je vypověd... No, to je jedno, tak máme to špatně teďka, tuhle otázku. Dáme plachetní lano. No John Paul Jones, but I'm no heel either. Dobrý, incident. You had a fist fight with Richard Bates over Mrs. Terrelson. You met the guy? He's a creep. You should take a look at him for this. Pochybí. He's pointing the finger directly at you, Jessup. I only had one night before I was back in the tub. He had all the time in the world to look for some action. I belted him. I'd do it again. She was better off with me. Sure. You're a shining example of chivalry, Jessup. If your story doesn't check out, Jessup, we're hanging you out to dry. To byla hodně divná animace. Can you put the guy in two in a cell and inform the commander? Sure, detective. Got a message for you. Sighting of your disfigured hobo on Grand between Temple and Sunset. And it looks like the beau has a record too. He's wanted in connection with two female assaults. Thanks. No, tohle je náš člověk. Ten hobo. Kde mám auto? Tady. Tulácký tábor.
Still no hard evidence on any of them. No, všichni mi ukazují na jednoho, no, to je pravda. Levin K, go ahead. Patrolman reporting that Bobby Ross's car game is breaking up at midnight. 11K, roger that. Only have time to get downtown. It's possible. Have them bring him in. KGPL, we have Lars Carrollton picked up. Kolik lidí už jsme zatkli kvůli tomu, kolik jakože lidí máme podezřelí. Krácký tábor. On má brokovnicu. For someone who's interested. They're fascists. Come to move us on and steal what little we have left. Six rounds won't get us far. We need you to stay put for seven. We need to hold out for cavalry. How do we do that? Like this. Soto. These men know they're harboring murderers. Zales. Fight for it. Jo, aha, my se dám jako pobyt, jo. Já jsem myslel, že budeme střílet. Hej, co to sakra bylo, proč po něm vystřelil? Oni nás zmlátili. Super. Dobrý, tak zase bojujem. Dobrý, toho zmlátíme. Máme ho. What's your name? Comrade Stalin. Very funny. We'll find out from your personal effects. Stuart Ackerman. You're under suspicion for murder, Ackerman. We're taking you downtown. You can't do anything more to me than what the Japanese have already done. A tohle z toho bylo zajímavý. Noviny. Tady máme, bude mi zas doktora. Still working, Jack. I'm off to the Lighthouse Club in Santa Monica. Hello, Jack. Mr. Benson, this is Courtney Sheldon. He's a buddy of mine from the war. Well, I'm sure you two will want to polish some old war stories. Good evening, Jack. Mr. Sheldon. Good night, sir. Take a seat, Courtney. We need your help, Jack. I told you I would have nothing to do with that. I'm fine too, Jack. Medical school's going well. I got a part-time job. Do dope peddlers need part-time jobs? We made a mistake and we're in trouble. A local gangster, Mickey Cohen, is putting on the squeeze. So hand it over, walk away. What's stopping you? We had a deal with them, that they would dole it out slowly. They said they would supply abortion clinics and doctors. But they've been moving it on to addicts, and they can't cope with the purity. So your problem is with gangsters being dishonest? My problem is that people are dying, and that if this gets back to us, we'll all end up in jail. So how am I supposed to help, Courtney? This isn't the war. I can't just wave a magic wand and clean up your mess. We want you to negotiate, Jack. The only thing these guys understand is force, Sheldon. They got to the top back east by proving to be more vicious than the English, the Irish, and the Dutch. They make their own laws. That's the nature of a secret society. God's sake, Courtney, you want to be a doctor. How can you fight with that? We are better trained, Jack.
I didn't make it through the war to come back to this kind of shit, Sheldon. Dobré, tady jsme měli flashback na starý doktora. Já pořád čekám, až se nám tyhle ty dva případy spojí dohromady a teda z toho něco vykouzlíme, no, až třeba toho doktora najdem nebo něco. Ježenka. Blíže prozkoumáme otevřením. Ackerman doesn't look like much of a dancer. Takže to byl on? Ne, nebyl to on, co s ní tančil? Ne, nebyl, to byl tam ten týpek, kterýho jsme našli který přišel k nám. To byl nakonec on. Ale pak on tam teda přišel, ten týpek, aby ten na tu stanici, ten námořník, aby nám osvětlil, že to nebyl on, což se mu teda povedlo. Ale hovno. Co pak to tu máme? Looks familiar. Safe bet it'll match the mark under Teresa Terrellson's chin. Tak to už je jasný potom. Ne, Phelpsy. Dobré, myslím si, že se tady můžeme vypadnout pryč. A jdeme vyslechnout tady kamaráda našeho. Centrální policejní stanice. Nastavit jako cíl. Husband has an alibi, but no real motive other than neglect. Jessup's alibi checks out. Give me a break! Je celkem zajímavý, jak my tady dokážeme vyřešit jeden případ za jeden den, i když třeba v realitě se ty jednotlivé případy řeší i několik dnů, či dokonce týdnů. Tohle z toho vývojáři moc nevychytali. Já mám takový pocit, že prostě ta policejní stanice se hýbe, jak se chce, protože předtím jsme tam jeli mega dlouho k tomu táboru a teďka prostě jsme tady hned. To je jakože WTF. Tak jdem. Tak jdem to tím směrem. On bude tady v tenhle stát, předpokládám. Ackerman, you were in the Marines. How do you know? The Corps selected big guys for flamethrower duty. That's how you got the burns. Life expectancy was 5 minutes for a guy in flamethrower detail. What kind of a government puts weight like that on a man's shoulders? You'll get no argument from me. It was a heavy load. You feeling sorry for this smelly fuck? Motiv vraždy. Why did you kill Mrs. Terrellson? I have no recollection of the people I have killed. Nespomínám si na lidi, které jsem zabil. Pochybuji. You hate women, Ackerman. More than you could ever imagine. How much did you hate Mrs. Terrellson? I ache to put my seed in them. Afterwards, I have no use for them. Kontakt s obětí. A bus driver dropped Mrs. Terrellson near your camp around 2 a.m. Why did you take her up to the hill? Which hill? I have many places. I go where I please. Ty zmrde. You're lying, Ackerman. There must be a reason. You could have killed her in the camp. My reasons are my own. Can you disprove what I say? Máme tady totiž ty stopy. Mokrá bunda, žluté taxi, pohyb obětí, peněženka. Ne, čas smrti lístek. Otisky bot. You do your worst. You're the willing tool of a despotic state designed to victimize the unfortunate. Jak to je špatně? Stuart Ackerman, I am charging you with the murder of Teresa Terrellson. Tak co, bude pochvala nebo nás zřve zas?
Ať je to pochvala, ať je to pochvala. A man down on his luck, I can abide. But a filthy red who chooses to live outside the rules of society, I cannot stomach. Maybe poor Threes of Tarleton will provide the catalyst we need. I've spoken to the chief and the mayor, and I think it's time we send some men in to remove the godless and send them on their way over the county line. A grand day that will be, gentlemen. And a grand result you have brought me. Yes, pochvala. You two are fast becoming my finest crusaders. Pochvala, hoši. Jo. Tátky zprávě 914. Zničení vozidel 4584, ty vole. Škody ve městě 569. Řidič autobusu, který zavezl, který jsou na místo její smrti, byl možná, by možná rád vypovídal. Na žádného řidiče autobusu jsem ani nenarazil. Každopádně, dámy a pánové, tady to dneska ukončíme. Myslím si, že tady tato epizoda mi spravila reputaci, že jsem konečně něco uhodnul. Možná to bylo udělané tak, abych to správně uhodnul, abych byl dobrý po těch dvou failech, co jsem udělal, ale myslím si, že tady jsem to zvládl dobře a doufám, že to tak bude i pokračovat až do konce této hry. Takže, jako vždycky děkuju moc, že jste se podívali. Budu moc rád za každý like, odběr či sdílení a tak budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videa. Teďka točím Zaklínače trojku, jak jste si mohli všimnout, a L.A. Noir. Takže budu moc rád za každý videjko, na který se podíváte. Za všechno budu rád. Děkuju a zatím nazdar.